Dobrý den, dámy a pánové. My jsme ze základní školy Františky Plamínkové. Já se jmenuji Aneška Němcová. Já Anna Marie Dubachová. A já jsem Barbara Pačesová. A chtěli bychom vám představit osobnost bývalého atleta a sprintera, jenž běhal za Duklu Praha. Jmenuje se Jiří Kinos a ráda bychom vám představili jeho život a dětství. Pan Jiří Kinos se narodil roku 1943 v Třebechovicích pod Orebem mezi dva bratry. Od malička byl sportovně založený a hrál fotbal a hokej. K fotbalu se dostal díky svému otci, který byl předsedou místního fotbalového klubu. Později se dostal i do Dukly Praha. Do Dukly ho přijali díky jeho výjimečnému talentu na krátké tratě. Později byl však úspěšný ve štafetách. Po dobu jeho kariéry absolvoval mistrovství Evropy v Budapešti, v Aténách, Římě a Helsinkách, kde se se štafetou umístili na krásném prvním místě. Měl šanci se dostat na olympiádu do Tokia, kdy se předtím běželo postupové utkání s Maďary na Strahově. Díky neférovému jednání komise však nepostoupili. Další možnost dostat se na olympiádu v Mexiku taky ztroskotala. Dostal se až na olympiádu v Mnichově, kde po nepovedených 200 metrech startovala štafeta. Závod probíhal dobře, ale předávka mezi Jiřím a Liborem se nepovedla. Štafeta skončila ve finále na čtvrtém místě. Zanedlouho po olympiádě v Mnichově pan Jiří Kinos ukončil svou kariéru. Na těchto fotografiích můžete vidět, že i my jsme si, že my měli jsme možnost vyzkoušet si, jaké to je zaběhnout si štafetu. Dále vidíte práci na tomto projektu. A nyní vám prozradím tajemství úspěchů Jiřího. Jiří měl od narození jednu nohu o něco kratší než tu druhou, tím, že se mu při sprintech lépe běhaly zatáčky. Po dlouholetých zkušenostech a hazardování se zdravím nám pan Kinos posílá dál své životní motto. Zdraví je nejdůležitější. Tímto děkujeme panu Jiřímu Kinosi, který se dnes bohužel nemohl dostavit. Děkujeme mu za úžasnou práci s ním a za to, že nám umožnil se dostat do tohoto projektu. A děkujeme vám všem za pozornost.